Již po 13. pořádal futsalový oddíl TJ Agrotech Hustopeče tradiční novoroční turnaj ve futsalu. I v tomto roce nabídl turnaj velmi kvalitní úroveň hry, dramatické souboje a také nečekané výsledky. Tento turnaj si všechny mužstva velice oblíbila, jezdí sem pravidelně a kvalita těch týmů je na velké úrovni, zejména proto, protože v těch prvních ročnících nebyla taková nabídka těch zimních turnajů, protože se sem naučili jezdit, takže sem jezdí pravidelně. Ty zimní turnaje se v poslední době rozšířily po celé jižní Moravě, ale nakonec jsme s překvapením a rádi zjistili, že nemáme problém obsadit tenhle turnaj. Turnaj je pravidelně pořádán pro 24 týmů a opravdu zúčastňuje se ho i zahraniční tým. Dneska i zahraniční jsou to chlapi z Košic a myslím si, že zrovna oni tenhle turnaj velmi obohatili, protože hrají velmi kvalitní futsal. V náročném dvoudenním turnaji se představilo hned několik hustopečských týmů, z nich čtveřice se probojovala až do osmifinále. Tam ale hned tři z nich svou pouť turnajem skončili. Bohužel osmifinálový los svedl dohromady dva nejlepší domácí týmy, vítěze jedné ze skupin Ňouma tým a pořádající TJ Agrotech Hustopeče. V domácím souboji byl lepší TJ Agrotech, který si celý zápas držel vedení a s jistotou vyhrál 3-1 a postoupil do čtvrtfinále. Ze 24 mužstev z hustopeckých týmů postoupilo 4 do vyřazovacích bojů mezi posledních 16. A z toho jediný pořádající tým Agrotech Hustopeče postoupil mezi posledních 8. A jako pořadatelé věříme, že to není poslední, že minimálně boj o medaile bude taky náš. Přání trenéra Stehlíka se nakonec splnilo. Po vítězství nad velkými Němčicemi postoupili domácí hráči mezi čtveřici nejlepších. Dveře do finále jim ale zabouchl tým bosňácký Bobs Uherčic. A tak na hustopecké futsalisty čekal souboj o třetí místo s výběrem břeclavských fotbalistů B52. V zápase, který nabídl skvělou podívanou a napínavý průběh, měli domácí hráči i trochu smůly. Po velkém boji nakonec prohráli 3-4 a v celkovém pořadí jim patří nepopulární čtvrtá příčka. Mezi favority turnaje patřil od začátku výběr brněnských ligových a divizních hráčů, hrajících pod názvem Royal Gigolos. V loňském roce tento celý turnaj vyhrál a letos přijel do Hustopečí obhajovat vítězství. Každý rok semka jezdíme, protože kluci hrajou ligy, divize nebo něco takového a je to takový zpestření přípravy nebo před přípravou. Tady kluci hrajou druhou ligu třeba v Třinci, druhý hraje tady divize Spartu Brno a to vyplnění je dobrý, aspoň se hejbe mezi svátkama a tak každý se slezem. Teďka už to tak není, protože nám chybí Tomáš Jeleček, reprezentant vlastně je 19. stříbrné letošní a ambice jsou zase vyhrát, to už jsme to vyhráli 3x, tak snad se poštěstí po 4., ale bude to těžké, je to čím dál rok od roku těžší. Tým Royal Gigolos nakonec prošel celou soutěží až do finále. Tam narazil na již výše zmiňovaný Celex Uherčic, který obhájci nedal ve finále nic zadarmo. Nakonec se ale musel sklonit před herní převahou svého soupeře, který o výsledku zápasu rozhodl už v prvním poločase. Po vítězství 5-2 obhájili hráči Royal Gigolos poprvé v historii tohoto turnaje své loňské vítězství. Nejlepším střelcem turnaje byl vyhlášen Tomáš Sadílek z celku Arsenal Kuřim a nejlepším brankářem hustopecký Zdeněk Beran. A na závěr jedno poděkování. Pořadatelé turnaje děkují všem sponzorům a městu Hustopeče za celoroční podporu, bez které by se tento turnaj nemohl uskutečnit.